Tak dobrý den, ještě jednou zkouška, vzadu mě slyšíte dobře? Tak super, děkuju. Takže já děkuji Honzovi za úvod. Moje jméno je Petr Sluka a dnešní přednášku tedy povedu já. Jsem trošku indisponován, dneska ráno jsem přišel o hlas. Volal jsem Honzovi, ale on to nechtěl zrušit, protože by vám musel vracet vstupné. Tak jsem říkal, že to uděláme. A o čem to dneska bude? Dneska to bude hlavně o investování, riziku, jistotách, a možná nějakých příkladech, uvidíme, co tam ještě bude a samozřejmě i právě o Cashflow klubu, který tady Honza avizoval, takže u něj se zastavím taky. To znamená, výborně, taková ta hlavní témata, co nás dneska čeká. Jak jsem říkal, podíváme se na začátku na rizika, na jistoty, pak důležitý bod, takový můj osobní, co já osobně chci od svých investic. Můžete se tím nechat inspirovat, nebo nemusíte, to je na vás. To jsou moje kritéria, podle kterých vyhodnocuju já. Určitě se podíváme na nájemní nemovitosti, protože to je pro mě taková srdcová záležitost. Nájemní nemovitosti, nechci říkat, že jsou jistější nebo lepší. Petra? Že jsou jistější nebo lepší než jiné investice, ale já je mám prostě rád. Podíváme se na to, co to jsou pasivní příjmy, což je něco, co v poslední době je hodně zprofanované a ne všechno, co se tak prezentuje, tak vypadá. A samozřejmě podíváme se i na Cashflow kluby, i na ten nový Cashflow klub. A jedno z témat, které jsem si pro vás dneska připravil, je takový pohled, trošku jiný pohled na investiční společnosti, jak bylo i v anotaci, proč většina z nich nemůže zkrachovat. Možná pro někoho to bude nové, možná pro někoho něco, co zná, uvidíme. Takže začneme prvním tématem. Riziko, jistota. A já vás poprosím, trošku se rozhýbeme na začátku, ruku nahoru, kdo má rád jistoty. Super, děkuju. Tak ruku nahoru, kdo má rád rizika. Tak je to tak půl na půl. Takže prosím vás, vy, co máte rádi jistoty, sedněte si vpravo a vy, co rizika vlevo, ať v tom máme jasno. Podle mě je to úplně jedno. Je to jenom o slovíčkaření. Jestli je to riziko nebo jistota, záleží na tom, co si pod tím představujeme. Já vám to zkusím ukázat na jednoduchém příkladu. Ví někdo, co je to za květinu? Prosím? Vánoční hvězda, děkuju. Tak už to vím i já, je to vánoční hvězda. A takovouhle květinu si můžete pořídit domů, můžete se o ní starat, ona vykvete, je to tak? Vykvete, děkuju. A nebo nevykvete. A teď jde o to riziko a jistotu. Když si ji pořídím domů a přestanu ji zalívat, tak mám 100% jistotu, že dřív nebo později uschne. A nebo je tady to riziko toho, že když se o ní budu starat dobře, tak jednou za rok, asi když je to vánoční hvězda, vykvete do takhle krásného květu. Co je v tomhle případě lepší? Riziko nebo jistota? Riziko. Jak říkám, je to úplně jedno, protože je to jenom o slovíčkaření, jde o to, jak s tím pracujeme. Co o riziku a jistotě řekli někteří slavní. Benjamina Franklina zná většina z nás minimálně podle jména. On v 18. století řekl větu, která si myslím, že platí do dneška, že na světě jsou pouze dvě jistoty. Daně a smrt. A my tu máme ještě jednoho velikána, který se narodil něco později a který před 2 lety řekl jiný velmi důležitý a významný výrok. Lidé potřebují jistoty. To je pro vás, kteří jste hlasovali, že chcete ty jistoty. A když se na to podíváme, co mají ti dva společného, ačkoliv je dělí skoro 300 let. Hlasitěji? Daně a smrt. Bouši, máš to? Společného mají tohle. Oba dva mají pravdu. A teď jde o to, jak se s tím poradíme my. Můj pohled na riziko, na jistotu. Jedinou jistotu, kterou opravdu v životě máme, je 100% riziko. Jediné riziko, které máme, je 100% jistota. To je třeba jako s tou květinou. A teď jde o to, jak to riziko či jistotu budeme chtít řídit, anebo zase naopak. Zase naopak, jak budeme interpretovat to, co je riziko nebo jistota. To jsem se vám snažil ukázat v tom příkladu s vánoční růží. Nebo hvězdou, pardon, s vánoční hvězdou. Nejsem úplně květinář. Já vám to ukážu na příkladu,
který je vyloženě z praxe. Je to příklad, který se odehrál v mé rodině asi před 2 lety, když jsme u nás doma řešili pro mého malého synka, kterému bylo něco přes rok, houpačku. A manželka usoudila, že bude dobré mít závěsnou houpačku, kde by se mohlo zoupnout. A já jsem si říkal, dobře, tak podíváme se na to, co na tom trhu vůbec je a jaké jsou možnosti. Tak jsem si podíval na nějaké typy houpaček, úplně mě neoslovili, protože když jsem se na ně tak díval, tak jsem pořád viděl ta rizika. To riziko, že z toho může spadnout, že z toho může někde vyklouznout, vypadnout a že to riziko já nemám pod kontrolou. Kontrola, to je to slovo, které si je potřeba zapamatovat. A nakonec jsem se rozhodl, že to vyřeším po svém. Že chci mít kontrolu a proto se strojím vlastní houpačku. To vypadalo asi nějak takhle. Bydlíme ve 2. patře. To znamená, sestrojil jsem houpačku, která je na balkoně 2. patra a uživatel se občas dostane i trochu mimo zábradlí. Ne moc, jenom natolik, aby sousedi vřeštěli. Ti, co nevřeští, volají sociálku. Ty už taky znám. Ale když se na to podíváte trošku jinak. Je to riskantní? Je to jistota? Co to je? Prosím, to je jistota. Samozřejmě, že to je riskantní. Je tady 100% riziko. 100%. Ani o procento víc, ani o procento míň. Ale co je důležité, jakým způsobem se to riziko dá řídit. Já když jsem tu houpačku konstruoval, tak jsem trochu počítal. Používal jsem lana, která se standardně používají na zátěž v trhu. Důležité je v trhu, tady to je rovné. Tady není žádné napětí v trhu. Něco přes 2 tuny. V uzlu vydržela ta lana něco přes tunu. Karabina, přiznávám, byla možná lehce předimenzovaná. Ale těch 20 tun opravdu není hodně. Když se podíváte, je to něco jako kamion. No a samozřejmě je potřeba mít také nějaké nezávislá jištění. To znamená, tady byly 3, 2 na závisech a 1 jistící. A co je důležité? Důležitý faktor, hmotnost uživatele. 11 kg. A k dnešnímu dni bych musel celý ten příklad přepočítat. Protože hmotnost uživatele už je asi 16 kg. Chtělo by se na to podívat. A tady je jeden zajímavý moment. Všichni se dívali na to, jak je riskantní ten závěs, jak je riskantní to, jak se houpe ven. Ale když se podíváme na ten balkon je dimenzovaný tak, aby udržel maximálně 2 tuny. Kdo to řešil? To znamená, udržel asi 4krát méně než ta houpačka. Nikdo se na to nepodíval z tohohle pohledu. Nikdo. Protože to je přece samozřejmé. A ta message, která tady z toho příkladu je, tak je o tom, že někdy je potřeba se na ta rizika podívat trošku úplně z jiného úhlu. Ne tak, jak se dívá většina, protože když se budu dívat tak, jak se dívá většina, tak uvidím to, co většina. A co je samozřejmě důležité je to, jak se na celou věc dívají uživatelé. V tomto případě si myslím, že tam byla velmi dobrá spokojenost. Ale ono to pokračuje. Uplynulo pár týdnů, možná měsíc, 2, a na jednom zpravodajském serveru, takové ty zaručené zprávy, které na nás chrlí internet, jsem našel článek, který mi nedalo jinak než skopírovat. Byla to jedna z těch na obrázku na začátku. Možná se někdo přepočítal. Doporučil bych vlepšení, mám takovou speciální karabinu na 20 tun. Takže to je o riziku a jistotě. Záleží opravdu jenom na úhlu pohledu a o tom, jak my budeme celé to riziko, nebo tu jistotu, nebo to, jak to chceme sami pojmenovat, vnímat a akceptovat. Protože jenom my si určujeme to, jestli to pro nás bude riskantní nebo jisté. Ale vždycky se zaměřme na to, aby to riziko, které tam je, aby bylo pod kontrolou. Pokud si z celé přednášky dneska odnesete jenom tohle, tak blahopřeju, protože to byl úspěšný večer. Ale samozřejmě můžeme pokračovat. Co já chci od svých investic? Já mám rád co nejstabilnější cashflow, řádek měsíců, maximálně kvartálů. A je to proto, že když udělám něco, nějakou investici, s tím, že no tak prvních 40 let asi nic a pak uvidíme, jak to bude dobrý, tak to pro mě není řízený riziko. To je pro mě 40 let hodně často chodit do kostela, aby to vyšlo. A pak se uvidí. A proč řízené riziko? Proč potřebuji vědět to, co tam hrozí
to, jaké tam mohou být zisky, jaké mohou být ztráty, je to úplně stejné. Já potřebuji plánovat. Čím lépe si naplánuju ty svoje investice, tak tím lépe s tím dokážu pracovat dál v čase. A právě ta práce v čase je velmi důležitá na to, abychom věděli, kam to celé směřuje. Takže dvě důležité věci, které já potřebuji od investic. Jedna z nich je, aby nesli co nejstabilnější cashflow. Cashflow rozumíme všichni. Tak buď všichni ano, nebo všichni ne. Takže já beru, že všichni ano, beru si to lepší. A to druhé, abych byl schopný predikovat a řídit riziko. Nebo jistotu, jak chcete. Podíváme se na první typ investic a to budou právě moje oblíbené nemovitosti. Začneme takovým tím klasickým modelem nemovitosti po Česku. To jste určitě viděli, slyšeli. Takové ty dobré rady, teď máte dobrou bonitu, nic moc neplatíte, kupte si nějaký byt, částečně na hypotéku, no, sice to pronajmeme o něco levnější, než co bude ve finále platit ten nájemník, ale tak to trošku zadotujeme. A až se splatí hypotéka, tak máte celý byt. To je paráda. A já to vidím trošku jinak. To znamená, dneska si pořídím něco, co nepotřebuju, abych to dalších 20-30 let dotoval, abych skončil s tím, že budu mít starý byt určený pro renovaci. Takže si to 20-30 let budu platit, abych do toho potom mohl nalít další peníze. Tak za takovou investici já pěkně děkuju. A my se na to zkusíme podívat trošku jinak. To hlasování vám šlo výborně, takže to zkusíme ještě jednou. Podíváme se na nájemní dům nebo nájemní byt. Tak pro koho z vás bude ten příklad s nájemním domem? Ruku nahoru. Výborně, jste si přesedli z toho rizika, že? A pardon, pro koho z vás bude nájemní byt? Proč zrovna byt? Proč ne dům? Zbavuji se problému se správou a vším tím spojeným. Jinými slovy, přenáším to na někoho jiného a platím mu za to. Proč ne? Je to možnost. Tak začneme tím nájemním domem. A to, co je důležité a to, co teď uslyšíte, odlišuje od všeho, co jste slyšeli kdy dřív. Já jsem ten, kdo si určuje výnos. Mně je úplně jedno, za co se ty domy prodávají. Upřímně mě to nezajímá. Mě zajímá, kolik já chci výnos z té dané nemovitosti. A když já si řeknu, že chci třeba 8,5%, to je pro mě taková ta dolní hranice, pod ní už bych nešel, to už nemá smysl. To už radši dám ty peníze do banky za podobná procenta a budu mít klid. Tak řekněme, že je to nějaký takovýhle dům, jako je tady. On ten příklad plus minus sedí na tu nemovitost, která tam je, protože to je reálný dům, který je ve správě. Tak řekněme, že ten dům nese měsíčně hrubý nájem, příjem z nájmu 50 000 korun. No to je asi o 1500 korun jinak, ale tohle se bude lépe počítat. To znamená ročně krát 12 je to 600 000 korun. Ročně bych měl z toho domu dostat 600 000 korun. A to, co já dávám stranou, tak dávám stranou vždycky 10% na neobsazenost. Jinými slovy, už na začátku počítám s tím, že něco přes měsíc, každý rok, ten dům bude neobsazený. Je to proto, že to statisticky plus minus tak nějak vychází. A důležité je, že pokud já se s tím dokážu poradit lépe, tak už je to pro mě jenom bonus navíc. A těch druhých 10% sundávám na fond oprav. To je něco, na co se často zapomíná. Protože znám spoustu investorů do nemovitostí, kteří ždímou několik let, třeba i 10, 15, a pak najednou zjistí, že potřebují opravu a je to rána naráz. A nečekali to. My jsme nečekali, že tam nějaká údržba bude potřeba. Jasně. Ono je dobré, že dneska ty domy se staví tak, že jsou nesmrtelné. Díky tomu není potřeba je opravovat. A tady u toho asi vždycky vzpomenu na, nevím, co to bylo, starověk, středověk, když se stavěly ty velké budovy, ještě jak byly ta dřevěná lešení. A nevím, jestli to víte nebo ne, ale když se ta lešení sundávala, tak zvenku se myslím nějak podpalovali, zevnitř se bourali. A ten stavitel musel stát pod klenbou. To znamená, ručil za tu svoji nemovitost. Některým stavebním firmám bych to přál i dneska. Jo, to znamená, proto fond oprav. Věřte tomu nebo ne, ale tu nemovitost budete potřebovat udržovat, budete potřebovat opravovat. A tím mi získám z těch 600 000 hrubého ročního nájmu 486 000 čistého. To znamená,
Je to o 19% méně než ten hrubý. Něco kolem 40 tisíc měsíčně. A tím pádem, co já vím? Já vím, kolik mi ta nemovitost vynese ročně. A vím, kolik chci svůj výnos. Takže z toho jednoduchou trojčlenkou dokážu spočítat moji maximální akceptovatelnou hranici, přes kterou já bych s nabídkou nešel. Jo. Je to jednoduché. Trojčlenka, 5. třída, všichni jsme si prošli. Někteří vícekrát. Pokud já dokážu tu nemovitost koupit levněji, tak je to zase můj bonus. Protože nemovitosti mají takovou jednu specifikum, a to je, že zisk realizuju na začátku, při nákupu. Ne, že koupím nemovitost a pak to nějak vyšmoulím, aby to byl dobrý biznis. Věřte tomu, že nebude. Tak jsme se dostali na výnos 8,5% poměrně jednoduchým příkladem, který si dokážeme všichni spočítat, pravděpodobně potom i podle parametrů najít. Ale co kdybych chtěl výnos přes 10%? Jak to udělat? Ta odpověď je jednoduchá. Potřebuji na to použít bankovní peníze. Řekněme, že v tuto chvíli už nebudu celý ten dům platit hotově. Těch 5 milionů 700 něco. Ale že využiju vlastní zdroje, třeba 30%, a 70% mi půjčí banka oproti zástavě té nemovitosti. A dáme nějaký úrok z hypotéky, třeba 5%. Zase, důležité, všimněte si. Víte, kolik jsou současné úrokové sazby na hypotékách? Prosím? 1, 2, 1, 3. Dá někdo víc? Prosím, 2. 1,75. Dá někdo víc? Super, dejme tomu kolem 2%. Zase, ať se nám to dobře počítá, kolem 2%. Ale co my děláme? My děláme investici na 20 let. Budou ty úrokové sazby na 2% celých 20 let? Já to nevím. Jestli to víte, tak já budu rád, když mi to řeknete. To nevíme nikdo. O to jde. To znamená zase, abych já řídil to riziko, že si ty sazby zvednou, tak už v tuhle chvíli na začátku musím na to být připravený. Proto radši počítám něco kolem 5%, což je v současné době více než dvojnásobná rezerva. Dvojnásobný buffer, který já tam mám. A splatnost 20 let. 20 let, protože zatím ještě jsem neobjevil banku, která by mi na nájemní nemovitosti dokázala dát delší splatnost. Pokud nějakou znáte, nahoře je můj mail, děkuju. A co se nestane? Díky tomu najednou ze svých peněz, nebo takhle, čistý nájem je stále 40 tisíc korun. Já platím něco kolem třeba 20 tisíc hypotéku, takže můj čistý příjem je 17 tisíc. Ale dal jsem do toho třetinu peněz. To znamená, můj výnos z 8,5% vstoupil na nějakých lehce přes 10. Já bych řekl, že to je tak 11, 11,5. Takže díky využití cizích zdrojů, bankovních peněz, jsem získal výnos, který je výrazně vyšší. Pokud bych to počítal na aktuální situaci nižších úrokových sazeb, tak jsem ještě vejš. Ale já budu radši počítat opravdu na tu delší dobu, abych věděl, s čím můžu kalkulovat. No a co se stane za 20 let? Za 20 let já mám splacenou hypotéku. Pokud jsem ten dům dobře udržoval, řešil jsem si fond oprav, takže by to neměl být problém, tak v tu chvíli z těch mých zdrojů, z té 1/3 ceny nemovitosti, mám teďka plný příjem. To znamená, můj výnos najednou stoupil přes 20% ročně. Pravda, musel jsem si na to počkat 20 let, ale bylo to tak, že těch 20 let jsem byl byt, že jsem něco dotoval nebo doplácel. Ne, celou dobu to pro mě bylo dobré a na konci ještě lepší. Takže takhle vypadají domy. Pojďme se podívat na byty. Jak myslíte, že to bude u bytů? Bude to úplně stejné. Protože ten jednoduchý model, že já si určuju, kolik bude můj výnos a znám částku, za kterou dokážu pronajmout, to znamená, znám svůj příjem, znám nájem, tak v tu chvíli já dokážu spočítat cenu. A ty parametry jsou zase opět jednoduché. Můžu počítat případnou neobsazenost, zase 10%, proč ne? A budu si tvořit rezervu na fond oprav, protože nejenom dům, ale i byt potřebuje občas něco opravit, zrenovovat. Důležitá podmínka, opět si já si určuju, jaký ten výnos bude. Když si řeknu, chci 10%, můžu je dostat. Můžu, ale je to těžší. Bude to pro mě náročnější na hledání. Ale můžu. Nebudu hledat 3 měsíce, 5 měsíců, ale třeba 2 roky. Stojí mi to za to, někomu ano, někomu ne.
A stejné je to i s případnými bankovními penězi. Kolik procent vlastních zdrojů já jsem schopný a ochotný do toho uvolnit? Jaká je fixace úroku na odhad nějaký další horizont, než je rok, 2? Ideálně, pokud mám 20letou splatnost, tak aspoň nějakých 10-15 let. A délku splácení, kterou si opět určuju já. Čím víc natáhnu délku splácení, tím nižší splátku mám v tuhle chvíli. Ale tím déle to budu platit. To znamená, zase tady není nějaký ideální případ, že je dobře za 10 let, za 15, za 20, za 40. Těžko říct. Můj kamarád ve Španělsku má hypotéku na 80 let. Na svoje bydlení, to je trošku jiný případ. Jo. A když mi to vysvětloval, tak já jsem se držel za hlavu, málem jsem se rval vlasy, on už nemohl. A já říkám, prosím tě, proč jsi to udělal? A on, no to máme i pro děti a potom jako pro další generace. Říkám, tak to je super. Takže ty už si dneska zadlužil svoje nenarozené děti. Aby až budou dospělí a budou mít svoje, tak už to skoro splatíte. To bude oslava u jeho vnoučata, až jednou splatí. Takže ani dlouhá doba splácení nemusí být vždycky výhra. U těch nájemních nemovitostí je to ale jinak, protože tam, pokud se vám ta splátka platí sama, tak je mi jedno, jestli se bude sama platit 5 let nebo 15 let. Hlavně, když se postará sama o sebe. A teď vám ukážu něco, co jsem poprvé ukazoval na Cashflow Summitu loni v Olomouci a co způsobilo neuvěřitelný poprask. Kdybych věděl, co s tím způsobem, tak jsem to tam nikdy nedal. Proto to opakuju. Abych to způsobil znova, no. Protože tam byly výtky typu, no jo, ale nemovitosti, to je těch velkých penězích, to jsou ty minimálně stovky tisíc, spíš miliony korun. A mě to nedalo a našel jsem si tehdy na internetu jednoduchou investici. Garáž. Garáž, která stojí nějakých 60, v tomhle případě 65 tisíc. Je to dobrá investice, špatná investice, dostupná, nedostupná. Zase, jak pro koho? Protože když se podíváme na čísla, tak pořizovací cena garáže 65 tisíc korun. Měsíční nájem, tuhle konkrétní lokalitu znám, proto jsem ji vybral. Zase nestřílel bych někde, kde absolutně nevím, jak se to pohybuje. To je mimochodem u nemovitostí hodně důležité, abyste buď vy znali tu lokalitu a dokázali opravdu přesně si určit, jak to tam bude vypadat, anebo měli někoho, kdo tu lokalitu zná. Je nesmysl sedět u počítače, proklikat si a říct si, aha, tohle je dobrá cena, to si koupím. Sice jsem tam nikdy nebyl, ale hned jak si najdu na mapě, kde to je, tak se tam pojedu podívat. Špatně. Nejvíce vám to vymstí v lokalitách typu nevím, Litvínová a podobných, kde stačí mít dům nebo byt o ulici vedle a už to nemusí být takové to pohodové bydlení, které vždycky pronajmete, ale může to být třeba činžák bez elektřiny. Možná trošku vybydlený, protože topení dostali loni, ale to už netopí. Když se vrátím k té garáži, to znamená garáž na konkrétním místě, tohle je poměrně lukrativní místo v Liberci za velmi zajímavé peníze, 65 tisíc. A reálně pronajatelná něco kolem 1000 korun měsíčně. To znamená ročně výnos víc než 15%. Na poměrně malých penězích. Jednoduchá investice. Pro někoho možná jeho první nemovitostní. No, může tady být výtka, že to je jenom občas. Máte pravdu, není to pokaždé. Přesto jsem se podíval na internety včera. Našel jsem si lokality, které znám a objevil jsem garáž, která má podobné parametry. To znamená, ta by se nedala pronajmout za 1000 korun, protože je tam sdílená. Tam by se dala pronajmout tak za nějakých 800-900, ale zase ta cena je nižší. A co je důležité a zajímavé, tady dole. Tady dole už mi prodávající říká, já se toho chci zbavit. Prosím tě, kup si to, je mi jedno za kolik. To znamená reálně, tenhle obchod, mimochodem na tom internetu ještě je, tenhle obchod, pokud si dáte někdo do kapsy 50 tisíc, takhle s nima zamáváte, tak ta garáž je vaše. Ale nejdřív si zjistěte, co s ní budete dělat dál. Doporučuji pronajmout. Když bychom se opravdu reálně dostali na těch 50 tisíc korun, což opravdu si myslím, že není problém. Protože pokud už, mimochodem takový zajímavý poznatek, pokud už něco takového je v inzerci, tak se možná dostanete ještě níž, pokud opravdu zamáváte penězi. A najednou jsme na výnosech kolem 20%. Je to hodně, je to málo. Jak pro koho? Takže nemovitosti nemusí být jenom o těch 100 tisících, jednotkách milionů.
Ale samozřejmě i investice do nemovitostí nesou sebou svoje rizika. Ta z mého pohledu nejdůležitější jsem vypsal na slajdu. To znamená, na začátku já potřebuji znát model, potřebuji vědět model, podle kterého já budu investovat. A toho modelu se musím držet. Ne to, že si vyberu nájemní nemovitost, sice úplně nesplňuje ten model, vlastně vůbec ne, ale když jsem lezl na balkon, tak jsem měl krásný výhled. Budete tam bydlet? Nebudete. Takže ty nájemní nemovitosti musí splňovat hlavně čísla. Pokud budete používat model, který jste viděli, tak vám bude vyhovovat maximálně 3, 4, maximálně 5% nemovitostí, se kterými se setkáte. To znamená 3, 4 ze 100. Stojí to za to? Opět, někomu ano, někomu ne. Mně třeba ano. Výběr nájemníka. Tohle je věc, o které se moc nemluví. A já si myslím, že to je škoda, protože je dobré mít profil nájemníka, vědět, koho tam chci v té nemovitosti. Já když pořizuju ať už byt nebo dům, a nebo rekonstruju, tak poměrně přesně si popíšu profil budoucího nájemníka. Kolik mu bude let, jaké bude mít asi sociální postavení, proč by tam měl bydlet a jak dlouho chci, aby tam bydlel. Jo, ono možná vám to přijde úplně šílené. Na druhou stranu, pokud chci koupit malý startovací byt, tak dokážeme popsat profil člověka, který potřebuje startovací byt. To není zase takový problém. Je to někdo na začátku kariéry, kdo prostě bydlí sám. Pokud chci ubytovat rodinu, aby tam zůstala 5-6 let, budu hledat někoho s menšími dětmi, kdo se nebude chtít stěhovat, v dobré lokalitě, školy, školky, protože to nebudou chtít měnit. Jo, tohle je podle mě hodně podceňované. Profil budoucího nájemníka, velmi důležitá věc, aspoň z mého pohledu. Je to pracné. Ne každému se to chce a spousta lidí řekne, že to je nesmysl, že ono to nějak dopadne. A to je ono. Ono to vždycky nějak dopadne. Já mám teďka zkušenost z minulého měsíce, vlastně z února, takže současného měsíce, kdy mi 5 nájemníků nezávisle na sobě dalo výpověď z bytů, z různých bytů a ideálně, pokud bychom se mohli dohodnout, že by skončili na konci února. Super. Sice máme 2měsíční výpovědní lhůtu, na druhou stranu já pokud můžu, tak jim rád vyjdu vstříc. Ale ne zase na úkor toho, že to budu financovat já. To znamená, ta dohoda zněla OK, můžete odejít na konci února, pokud za vás bude náhrada. Co jsem v tu chvíli udělal? Sehnal jsem si 5 malých realitních makléřů. Ty lidi se snažili těmi svými sociálními sítěmi, vazbami získat někoho, kdo by šel bydlet za ně. To se z 5 podařilo u 2. To znamená, 2 si našli další nájemníky, kteří nastupují po nich. 2 jsem si našel já, už podle profilu, a jednoho objevila realitka. To znamená, trvalo nám asi 10 dní, než jsme vyměnili 5 nájemníků v 5 bytech. A ti současní mohou odejít, teď v sobotu budu mít přebíračku. Někomu to přijde šílené, někomu to přijde normální. Mám kolegu, kterému jsem se chlubil, celý takový hrdý, kam to je paráda. 10 dní a on, cože, takovou dobu? On zase funguje trošku jinak, má strategii toho, že jeho byty jsou, řekněme, trochu luxusnější, on nejde po tak velkém výnose a on má seznam potenciálních nájemníků. Chápu, kolikrát mám chuť tam zapsat taky na ten seznam. Protože nerozumím tomu, proč to tak dělá. On má výnos nějakých 5% plus minus, je s tím spokojený, ale hlavně on má opravdu čekačku nájemníků. Jo, kolik takových v republice je, upřímně nevím, znám jednoho. Myslím si, že něco takového se znovu nevyskytuje. Správa nemovitostí, to tady už zaznělo. Tady kolega říkal, radši byt, protože se o to nebudu muset starat. A to je taky jedno velké téma. Starat se o ty nemovitosti sám, a nebo to předat na někoho jiného. Co je lepší? Co myslíte, že je lepší? Tak zkusíme zase hlasovačku, to nám šlo. Kdo si myslí, že je lepší starat se sám? Výborně, jsme 4. Ne, už je nás víc, děkuju. A kdo si myslí, že je lepší předat to někomu jinému a platit? Pár rukou zmizelo. On to nikdo zadarmo dělat nebude. Zase, záleží na situaci. Jo, protože pokud ty nemovitosti budou ode mě 200 km daleko, tak rád najdu nějakého lokálního správce. Ale tady je zase potřeba si uvědomit jednu věc. Z hlediska starostí, z hlediska náročnosti
Jestli máte 1 bit nebo 5, tak to vyjde plus minus na stejno, časově. Jestli máte 10 nebo 20, je to opět plus minus podobné. To znamená, z toho vyplývá, nemá smysl mít 1 bit, je lepší jich mít 5. Pranice s trhem. Veřejná, neveřejná nabídka. A kdybyste šli hledat nájemní nemovitost, kde začnete? Na co se podíváte jako první? Bez realitky, super. Takže na internet. Možná někdo na S-Reality, možná někdo na Reality.cz. Byly časy, kdy S-Reality prodávali 70% nemovitostí přes internet. Dneska už to tak není. Každopádně ve chvíli, kdy jdete na internet, tak máte jeden zásadní problém, který si možná uvědomujete a možná ne. V tuhle chvíli jste vstoupili do ringu, kde se perete se zbytkem trhu. Protože nejenom vy máte doma internet. A na tu nemovitost se už podíval určitě někdo před vámi. Možná 100, možná 1000 lidí. Možná už někdo jedná, možná někdo přemýšlí, těžko říct. To znamená, vy se perete s potenciálními zájemci. Co je dobré, neperete se s takzvanými realitními turisty, to jsou ti, co jenom obchází ty nemovitosti, protože to je spousta zájemců, kteří přijdou, podívají se, zase odejdou. A tak to dělají několik let. Chápu, člověk má různé koníčky. Ale jsou i reální zájemci. A ti reální zájemci v tu chvíli stojí proti vám. A vy nevíte, kdo tam je. Vy si můžete zajišťovat financování a mezi tím přijde někdo, složí na stůl peníze a řekne, beru hned. Nebo, jo, vy jste mu to slíbil za 1 200 000, no tak já vám dám 1 400 000, dohodneme se. Zase záleží na morálu prodávajícího, jestli to udělá nebo ne. S trhem jsem se přestal prát přibližně před 3 lety. Tak nějak jsem zjistil, že už stárnu a nemám na to sílu. A rozhodl jsem se jít trošku jinou cestou. Ten trh si vytvářím sám. To znamená, já si spíš zase definuju nemovitosti, které mě zajímají. Lokalita je velmi důležitá. Stav, aspoň z vnějšku, jak vypadá, protože dovnitř většinou nedostanete z první. Velikost, tím pádem dokážu odhadnout i nějakou cenu. A pokud se mi ta nemovitost líbí, tak poptám majitele. Nezajímá mě, jestli to chtěl prodávat nebo nechtěl. Já se prostě zeptám. Ať už osobně, nebo napíšu dopis, nějaký jednoduchý, dobrý den, líbí se mi váš dům ten a ten, věnuju se provozování nemovitostí. Pokud byste uvažoval o prodeji, prosím, kontaktujte mě. Takhle skontaktujete 50-60 majitelů, 10-15 se ozve, protože uvažovali o prodeji, do té chvíle, než zavětřili, že by od vás mohli přijít peníze, tak ne. Najednou se to změnilo. Možná bych mohl tu svou nemovitost peněžit. Možná by to pro mě bylo lepší, než ji provozovat. Vy totiž nikdy nevíte, kde k tomu domu třeba přišel. Jestli to bylo nějaké šťastné dědictví, s kterým se pere už 8 let a hádají se v rodině 3, a nebo jestli to byl cílený nákup za účelem zisku a ten zisk už třeba realizoval, a nebo si dal určitou hranici, pokud mi dá někdo nabídku přes, tak prodávám. To je třeba moje strategie. Když kupuju dům, tak mám přesně danou cenu, za kterou jsem ochotný ho zítra prodat. A nebo držet dalších 30 let. Je mi to jedno, protože buď z něj budu mít ten nájem, který jsem chtěl, ten výnos, anebo zítra prodám s takovým ziskem, že si koupím, 2 jiné ne, ale koupím si to samé a ještě mi něco zbyde. Takže pokud chcete mít výhodu na trhu, konkurenční výhodu, tak neperte se s tím trhem. Tvořte si svůj vlastní. Hledejte nemovitosti, které vás zaujmou a zkuste oslovit majitele. No a asi největší bolest u nemovitostí je čas. Protože já se můžu dneska je 25. vítězný únor, jasně, tak já se můžu dneska rozhodnout, ano, budu investovat do nemovitostí. A od zítra budu hledat činžovní dům. Jak dlouho vám bude trvat, než najdete ten správný? Měsíc, 3, 5, 14 dní, rok? Já nevím. A to nikdy nevíte na začátku, to je o šikovnosti. A většina lidí po pár měsících už začíná polivovat z toho svého modelu. To znamená, když už jsem tomu věnoval tolik času, tak vezmu něco jiného. To je špatně. V tu chvíli jste prohráli. Prohráli jste sami se sebou, protože ta vaše investice už nebude taková, jaká jste chtěli. Upřímně, mně je to jedno. Jak dlouho bude trvat to, než najdu další zajímavý činžák pro mě. Když to bude zítra, budu spokojený. Když to bude za měsíc, budu taky spokojený. A když to nebude další 3 roky, tak budu taky spokojený. Víte, co starostí mi ubyde?
Nemovitosti totiž není možný uspěchat. Tam je to opravdu o čase. A nebo začnu ohýbat ten svůj model a přestane mi fungovat. Takže tolik nemovitostem. Pokud budete chtít, tak já můžu na konci přednášky dát nějaký prostor na dotazy, bych pokračoval dále. A teď se podíváme na takové, řekněme, lehce explozivní téma, z čeho žijí investiční společnosti. Tak asi není tajemstvím, že investiční společnosti žijí ze zisku. A ten zisk vzniká díky jejich klientům. A teď jsou tu přesně ty dva modely. Buď ten zisk vzniká na klientovi, anebo s klientem. Jaký je tam rozdíl? Na klientovi je to formou různých poplatků. To znamená, klient platí, společnost inkasuje a oba dva jsou spokojeni. A ta druhá možnost je, společnost zhodnocuje peníze klientovi, bere si podíl na zisku. To je taková trošku náročnější. Podíváme se nejprve na ty poplatkové společnosti. Ty, jak už bylo řečeno, si účtují poplatky. Poplatky různého druhu. Třeba vstupní. Vstupní poplatek je výborný. Já jdu někomu svěřit svoje vydělané, zdaněné peníze a zaplatím mu za to, že mu je svěřím. To je dobrý biznes, ne? Výstupní. To mě dostalo tehdy nejvíc. Naštěstí dneska už moc nejsou. Já chci svoje peníze zpátky a aby mi je někdo uvolnil, tak za to budu platit. Berete? Škoda. Manažerské. Nebo poplatky za správu. To je neuvěřitelná vychytávka. Protože když už jsme někomu ty peníze svěřili a zaplatili za to, tak on se o ně stará. A za to, že se o ně stará, tak se bere nějaký podíl na zisku. A je úplně jedno, jak se o ně stará. Když vydělá, bere si podíl z většího zisku. Když nevydělá, bere si podíl z menšího zisku, respektive z peněz. A když prodělá, tak si bere podíl z toho, co tam zbylo. Takhle funguje většina podílových fondů, bohužel i většina telefonních makléřů a bohužel v naší kotlině i někteří privátní bankéři. A spousta dalších, na které tady není prostor. A podíváme se na takovou tu u nás nejčastější formu investic. Podílové fondy. O mně je známo, že to není moje nejoblíbenější investice, tak podle toho to bude i vypadat. Pardon. Podílové fondy sdružují finance investorů. Funguje to tak, že na začátku investor přijde a řekne, tak milý fonde, já mám tady svoje peníze a já ti je svěřím. A fond řekne, výborně, svěř mi je, protože my jsme opravdu dobří, máme to velké logo u dálnice a proto nástupní poplatek bude 1, 2, 3, 5%, to je jedno. Záleží na typu fondu. Jasně, když je to velké logo u dálnice, musím zaplatit, protože to bude ta stabilita. Takže ze své 100 koruny jsem právě přišel o 5 kačku. Ještě jsme nezačali. No a protože jsme opravdu kvalitní společnost a jsme tady na trhu už od roku 1455, nebo to je úplně jedno, co vám řeknou, tak my si bereme i poplatky za správu, protože my se ti o to klienty budeme starat. Není to super? A budeme hodní. Vezmeme si 1, 2, maximálně 3% z těch peněz, co tam leží, ne víc. No, a když ty peníze budeš třeba jednou chtít, proč by se vlastně měl chtít, když se ti o ně staráme, tak za ně možná nezaplatíš, možná zaplatíš 1, 2%. Ale pozor, jenom z toho, co si vybereš. Není lepší to u nás nechat? Kde tady jediné slovo o tom, jestli vyděláme, nevyděláme. Nebo nějaký výkonnostní poplatek, nebo podíl na zisku. Nikde. To znamená, ideální případ, potřebuji nashromáždit co nejvíc peněz, už když mi je dávají, tak mi za to platí, to je super. A potom se o ně budu jenom starat. Nebudu je moc rozmazlovat, aby moc nevydělávali, nevyskakovali si. A je dobré moc neprodělávat, protože pak by to mohli vybrat. Byť mi za to většinou zaplatí. Já vám ukážu jeden konkrétní případ. A to je moje konkrétní investice z roku 2000. Neříkám, že jsou všechny takové, tohle je jedna. Jedna, na kterou jsem kdysi zapomněl a dneska ji mám spíš tak z recese a nostalgie,
protože už je tam tak malá částka, že ten čas, který bych věnoval tomu to zrušit, ten mi nestojí za to, co z toho vyberu. A je to u jedné nejmenované společnosti, která je na trhu už od roku 1928. To mě tehdy v tom miléniu přesvědčilo, protože takovou dobu, aby byl někdo na trhu, to nemůže ustát. Ustál. A protože jsme se bavili o dlouhodobém investičním horizontu, tak jsem šel do dynamické strategie, aby se to dynamicky hýbalo a dynamicky rostlo. A říkali, no, je možné, že by tam mohla být i ztráta v krátkodobém horizontu. Doporučujeme horizont minimálně 5 let. Tak jsem si říkal, dobře, ty peníze nebudu potřebovat. Mám pro vaši představu, šlo o 2000 korun. Tak já je tam nechám. No. Honzo, nesměj se. To je vážná věc. Byl tam nějaký vstupní poplatek, ten naštěstí nebyl velký, byly to jenom 4%. A roční správcovský poplatek něco přes 2%. To když mi tehdy vysvětlovali, tak jsem vůbec nevěděl, co mi vlastně říkají. Oni mi vlastně říkali, my ti každý rok sebereme z té stovky 2 koruny. Tak jsem to odkýval, protože to řekli odborně. Co mě potěšilo, až ty peníze budu jednou chtít, výstupní poplatek 0. No a že by se mohli se mnou dělit, respektive ubírat si část zisku, který udělají, to mě tehdy ani nenapadlo. To znamená, přímo z prospektu jsem vám tady vystřelil kousek a zvětšil ta čísla, abyste to měli před očima. Tak, víte, který je rok? 2015. Je to víc než 5 let. To by měl být balík. Tak to si radši sedněte. Nazval se ten slide, kolik jsem zaplatil, nikoli kolik jsem vydělal. Protože tady je krásné, že smát se cizímu neštěstí je super. Já jsem rád, že vám to prodlužuje život. Tehdy jsem zaplatil 4% z vkladu. Každý rok jsem platil ty 2% něco, což nebylo zas tak moc, protože za těch 15 let na mě vydělali necelých 40%. To není zas tak hrozný. Jak jsem na tom byl já? Ztráta 20%, to znamená, jednou už jsem byl tak nějak skoro na svých za tu dobu a jednou třeba ještě budu. Nedalo mi to a zavolal jsem si do společnosti. Říkal jsem si, těch 5 minut na hovor tomu dám, protože jsem zvědav, co uslyším. A typnete si, co jsem slyšel? Čekejte, jste v pořadí. No, to bylo na začátku. Pak jsem po té půl hodině mluvil s člověkem a ten mi řekl, volal jsem jinýmu. Neřekl, přisypejte, asi máme jiného specialistu. Bylo mi sděleno, že je nutné pracovat s investičním horizontem a že to tam mám relativně krátkou dobu a tím pádem je potřeba počkat. Tak to jsem se neudržel a říkám, ano, máte pravdu, ono těch 15 let v životě člověka není zas tak moc. Pro někoho to je jenom čtvrtina, já počkám. Takže čekám. Nechávám si to a dal jsem si bobříka, že každý rok někde zveřejním, jak jsem na tom. No, ale pozor, vymyslel jsem, jak ty své peníze dostat zpátky. Trošku jsem zapřemýšlel a říkal jsem si, udělám něco dobrého pro tu společnost. Vymyslím jim třeba reklamní slogan. Tak jsem jim vymyslel reklamní slogan. Nabízet ho budu radši až zítra, protože jsem se bál, aby se to dneska realizovalo. Pro ty z vás, co nepřečtou, vaše peníze, naše radost. Já si myslím, že to je naprosto trefné. No, pokud jsem někoho z vás ještě dostatečně neodradil od podílových fondů, tak pojďme dál. Neříkám, že to takhle musí dopadnout vždycky. Nemusí. Můžete mít štěstí a v tom dlouhodobém horizontu několika let, 50, 20, 400, já nevím. Na to můžete vydělat balík. Můžete. A pokud se rozhodnete přesto, hele, bylo to pěkný, on to neumí, já to zkusím jinak a povede se mi to, super. Vyberte si dobře nějaký dobrý podílový fond a držím pěsti. Co doporučuji, opět, co jsem doporučoval jednou, je dobré zvýšit frekvenci návštěv v kostele. Vychází to. Co týče podílových fondů, tak jedna důležitá věc, u které se bohužel kolikrát u prodejů lže,
Správcovský poplatek, to znamená ten manažerský za správu fondů, bude úplně stejný, ať vám ten fond prodá kdokoliv. Protože jediný, kdo to může změnit, tak je samotný fond, nikoli prodejce. Pořizovací náklady. Jsou tady různé společnosti, které dokážou ty fondy nabídnout za speciálních podmínek, třeba typu speciálního poplatku za poradenství, který je většinou jednorázový, zaplatíte něco navíc a potom je tam vstupní poplatek. Ten tam bude, protože ten si bere fond kolem 3-5%, když vezmeme ty akciové. A pak tu máme různé finanční poradce. Já se zaměřím na ty rozumnější. Ti vám dokáží ten vstupní poplatek snížit, protože ti mi ubírají část svojí provize. Ale proč by to pro toho klienta neudělali? To může být něco kolem 1, 2, 3%. Podobný produkt u banky na privátním bankovnictví dostanete za poplatek maximálně do 2%. A pokud někdo si dá tu práci a půjde do banky, založí tam brokerský účet, tak to samé může pořídit za poplatek kolem 1%. Já jsem to zkoušel na 4 fondech včera, poměrně renomovaných společností, a našel jsem rozdíl mezi 5 a 0,4%. Chápu, je to jenom 4,5% rozdíl, není to zase tak moc. Je to jenom 10krát tolik. Takže tolik podílovým fondům. Když už si vyberete, zkuste aspoň snížit náklady na začátku. Podíváme se na telefonní makléře. Pokud se vám líbily fondy, tohle jsou teprve specialisti. Většinou to funguje tak, že máte vlastní účet a máte specialistu na telefonu, který sleduje trhy jenom pro vás. Nikoho jiného nemá. Jenom pro vás sleduje trhy. 28 hodin denně. To je dost. 26 hodin denně. Pořád je u vašeho portfolia. A radí vám, aby se vydělalo. Protože on je živ z čeho? On je živ z poplatků. Opět. Z podílu na zisku. Pokud je to z podílu na zisku, tak je to OK. Pokud je to z poplatků za obchody, to znamená za vstup do trhu nebo výstup z trhu, tak potom je to říci slušně, potom to není úplně korektní. Opět příklad. Díval jsem se včera na jednu nejmenovanou českou společnost, která má ty nejlepší telefonní makléře, minimálně nejlépe vzdělané v oblasti obchodu, a díval jsem se na jejich poplatkovou politiku. To znamená, pokud si přes ně otevřete účet u třeba eBayčka, eBay je Interactive Brokers, to je americký retailový broker, který je takový, řekněme, že poplatky má poměrně nízké, na druhou stranu není vhodný pro začátečníky, protože oni vám moc neporadí. Oni jsou opravdu diskontní, to znamená, nic po nás nechtějte a budete nám platit málo. Ale pro někoho to je vhodné, mě třeba vyhovují. Tak na mém účtu já můžu jeden lot komodity zobchodovat za $3. Stejný broker přes makléře, který mi bude radit po telefonu a řekne mi ten správný moment, kdy nakoupit, tak ten samý pohyb mě bude stát $40. Je to jenom o nulu. Ale já ještě, když už jsem v tom trhu, tak musím ještě ven. Ať už zisku nebo ve ztrátě, to je v celku jedno. Ale musím ven. Nemusím, ale pak bych se měl s tím účtem rozloučit. Pokud chci ven, platím znova to samé. To znamená v jejich případě dalších $40. No a už jsem na 80. 80 nebo 8, nebo 6 dokonce. Takže cílem většiny makléřů, kteří jsou odměňováni za pohyby v trhu, tak je vás rozhýbat, abyste hodně nakupovali, hodně prodávali. Většinou je to tak, že když už jste v drobném zisku, tak je tam tlak na prodej, protože teď jsme vydělali, co kdybychom prodělali. A když jste ve ztrátě, tak by klient nebyl úplně spokojený, to vysedíme. To znamená, že ono se to jednou vrátí. Já si pamatuju na rok 2008 a tuhle strategii opět jedné nejmenované společnosti. Kdy na akcích Philipa Morrise, které atakovaly hranici 20 000 korun, měli vstup na 19 630 a ziskovost 20 000 asi 50. To znamená, potenciální zisk byl 400 na 20 000. No, ale co se nestalo? Já nevím, pamatuje někdo z vás rok 2008 na trzích? Víte, co se stalo? To byly žně. Byl to takový malý sešup, přesně tak. Na některých trzích až 80%. A co se stalo s Philipem Morrisem?
ty akcie najednou nestály 19 000, ale 5. A ti investoři v tom trhu zůstali, protože to vysedíme. Mám pocit, že už budou skoro na svém. Díky dividendě, nikoli díky ceně. To znamená, že každý rok dostávali dividendu a ta jim snižovala tu jejich ztrátu. To znamená, potenciál zisku 400 korun, potenciál rizika, mně se chce říct 100%. To znamená, na 19 000 oni reálný riziko, který podstoupili a který nevyšlo, bylo 14 000. Jdu si pro 400 a riskuju 14 000. Je to dobrý biznis? Jak pro koho? Kdybyste byli makléři, dívali byste se na to jinak. Když si uděláte jednoduchý propočet, tak zjistíte, že takový průměrně schopný telefonní makléř je schopný z vašeho účtu dostat tak 60% ročně na poplatcích. Bez ohledu na to, zda vyděláte nebo proděláte. Ono je dobré toho klienta držet aspoň na těch penězích, kde tak nějak začal, aby se moc necukal, když se bude prodělávat, to by to mohl taky vybrat. A komu já bych potom volal. Protože sice mu do telefonu budu tvrdit, že volám jenom jemu a čekáme 20 dalších, což mě taky vždycky fascinuje. Jo, ty telefonáty, já nevím, jestli někdo z vás zná. Jo, většinou je to podobné. Na pozadí telefonu ruch. Jo, volá mě, protože teď přišla životní nabídka. Ta už se nebude nikdy opakovat. Asi vznikl nový Apple nebo něco podobného. A volá mě, protože jsem jeho VIP klient, už jsme se 2krát slyšeli. To znamená, už mě zná. A on může zavolat komukoliv jinému, rozhodnout se musím teď, protože on má seznam 60 dalších, komu musí zavolat. A jsou taky VIP klienti. Jo, tak to je takový ten tlak na to, rozhodněte se rychle. A otázka, zda dobře, to necháme stranou. A pojďme se pohybovat v tom trhu, protože když už tam jednou budete, tak když už se rozpohybujete, tak je to snazší. Vyděláte, teď jsme vydělali, tak jdeme znova. Vstup, výstup, $80. Prodělali jsme, to nevadí, to dostaneme zpátky. Vstup, výstup, $80. Jo, jednoduchý biznis. A já nechápu to, že za poslední dobu vzniklo několik filmů na tohle téma. Ten nejznámější Vlk z Wall Street, ten jste asi viděli všichni. A přesto pšenka kvete. Privátní bankovnictví, to je taky hodně zajímavé téma. Protože jsou dva druhy privátních bankéřů. Ti jedni si berou podíl na zisku. Tam je to zase naprosto v pořádku. Vydělám, mám na to nárok. Co je bohužel ten častější model, tak je, že z těch svěřených peněz si berou jednotky procent ročně. Většinou je to kolem 4% z toho objemu peněz. Když si vezmete, že vstup do privátního bankovnictví je tuším u nás většinou tak kolem 5 milionů korun, z toho 4%, taky 200 000 korun čistého zisku ročně. V podstatě jistého zisku, pokud ten klient u mě zůstane. Bez ohledu na to, jestli vydělá nebo prodělá. Kde mám potom já motivaci, abych pro něj vydělával? Já mám motivaci se udržet. Výsledky jsou dle šikovnosti. To neznamená, že když ten bankéř si bude účtovat fixní poplatky, že vám nevydělá peníze. Může. Ale zopakuju tu otázku, kde je jeho motivace? No a teď tu bude odpověď na otázku, proč nemůže většina investičních společností zkrachovat, to, co bylo v anotaci. Odpověď zní, je to prakticky nemožné. Technicky to nejde. Pokud já budu společnost, která bude od vás inkasovat poplatky, tak to riziko nese kdo? Vy. Já nesu riziko toho, že mi nezaplatíte. Proto si to radši pohlídám a nechám se zaplatit jako první. Jak může zkrachovat někdo, kdo bez ohledu na výsledek jenom inkasuje poplatky? Jo, ten model si nedokážu představit. Tak pojďme se podívat na společnosti, které žijí z podílu na zisku. Mimochodem, já když už se rozhoduju pro investici, tak já volím tady z toho balíčku. To znamená, mně je jedno, jestli si dotyčný vezme 20, 30, 50, 5% ze zisku. Ale pro mě je důležité to slovo ze zisku. To znamená, když to přeložím do lidské řeči, z peněz, které mi vydělá, tak si část vezme, které mi vydělá. To znamená, které bych bez něj neměl. Tak ať si je vezme, zaslouží si je. To můžou být různé veřejné, neveřejné nabídky různých společností. Můžou to být privátní bankéři. Můžou. Není jich moc. Troufám si tvrdit, že v naší republice jich budou tak jednotky, ale jsou i takový. Motivace je jednoduchá. Pokud tomu klientovi nevydělám peníze, tak sám nemám odměnu. Je to pro mě motivující. Asi nejvíce, jak to vůbec jde.
Kde takovou společnost najdu, chce to hledat. Jo, kde hledat? Tady někdo zmínil internet, proč ne, můžete začít i tam. Já se ještě pozastavím těch poplatků a zkusím vám to ukázat na jiném příkladu. Třeba něco, co jsem řešil v poslední době, třeba truhláře. Rekonstruujeme některé nájemní byty teď a potřeboval jsem truhláře, aby přijel, naměřil si nějaké věci. Tak si představte modelovou situaci. Přijede truhlář, vstoupne si ke dveřím a dobrý den, já jdu změřit tu kuchyň a chtěl bych vstupní poplatek. OK, jemu ho nezaplatíme. Jdu měřit, mám metr, takže to dobře zmanažuju. Potřeboval bych manažerský poplatek. Zase, zaplatíme mu. No, a vy chcete, abych odešel, tak bych potřeboval ještě výstupní poplatek. Nesmysl. Nezaplatíme, je to absurdní. Proč v jedné branži ano a v druhé ne? Proč? Já nevím. Ale dokážu si i v té druhé branži najít to, co pro mě bude zajímavé. To znamená, vrátím se k tomu, kde hledat. Jedna z možností, kde hledat, tak jsou různé servery na internetu. Já jsem tady vybral jeden, to není server, kde můžete hledat nabídky, ale je to server, který je dobrý spíš na nějaké osvěžení nebo řekněme otevření mysli. Investportal.cz, mimochodem je to jediný server, kde mě přesvědčili k tomu, abych začal psát blog. Pravda, ne moc pravidelně, pravidelně ano, ale s dlouhou frekvencí. Ale zase o to zajímavější články tam potom jsou, nejenom ode mě, ale hodně i od dalších různých jiných přispěvatelů. Já jsem tady vybral jeden článek, tenhle konkrétně je můj, protože to už jsem si myslel, že opravdu si někdo myslí, že jsem, můžu tady říct slovo idiot? Děkuju, že jsem idiot, protože v roce 2013 vyšel myslím, že na Novinkách nebo na iDnesu, vyšel článek o tom, jak se blíží propad akciových trhů o 90%, jak miliardáři dávají peníze, a už ani nevím do čeho, a co o tom prohlásil, už ani nevím, co o tom prohlásili snad všichni významní investoři. Ať už to byl Soros, ať už to byl kdokoliv jiný. A já jsem si říkal, to je mi nějaké povědomé, to už jsem někde viděl. Tak jsem trošku pohledal v historii a myslím, že na MSN Money nebo na Finance Yahoo jsem našel doslova ten samý článek, no doslova ne, byl v angličtině, 2 roky starý, ale taky aktuální. Taky tou dobou se blížil propad akciových trhů o 90%. A když jsem pohledal ještě o něco víc, tak jsem stejný článek našel asi 5 let zpátky. To znamená, tohle bylo 2013, 2016 bych čekal propad akciových trhů o 90%. A určitě se k tomu vyjádří všichni významní investoři a všichni se vyjádří stejně jako v tom roce 2009, 2011 nebo kdy to bylo a bude se to opakovat. Tady pozor na opravdu sílu, ať už toho internetu nebo médií. Na to nechat se zblbnout je to poměrně snadné. Pokud si chcete počíst blogy, vidím tady minimálně na chodbě některé poměrně zajímavé blogery, významné, tak stačí na tom portálu si zakliknout nahoře blogy, vpravo vybrat svého oblíbeného blogera. Já vám nebudu doporučovat, mě tam taky najdete. A můžete si počíst. Když se podíváte jenom na 3 články, které tady jsou náhodně, to bylo ve chvíli, kdy jsem dělal print screen, tak téma Ujaku to bylo poslední dobou hodně medializováno. Geniální reklama na žlutých autobusech. Spousta lidí v naší republice si myslí, že ty autobusy jsou biznis. Prioritně je to reklama, která na sebe vydělává. No a žranici na Titaniku to nebudu ani komentovat. Opravdu doporučuji, pokud se zajímáte o finanční gramotnost, běžte, podívejte se, najděte si své oblíbené blogery a myslím, že se dozvíte lecos nového. Pojďme na cashflow kluby. Já jsem svůj první cashflow klub založil v roce 2009. A bylo to víceméně v sebeobraně. Protože já jsem navštívil pár klubů a mě to moc nenadchlo. Přiznám se, že nebyl to úplně ten systém, který bych chtěl já. Bylo to většinou zaměřeno na to, že se mi snažili něco prodat, že se mi snažili něco vnutit a na to, abych odcházel z každé cashflow hry a v jedné jsem měl šampon a v druhé cílu zlata, to mě fakt nelákalo. A tak jsem si říkal, tudy cesta nevede. A rozhodl jsem se jít jinou cestou a tehdy jsem založil, měl to být první dětský cashflow klub na světě.
Tak jsem napsal na Rich Dad, že jsme založili dětský cashflow klub v rámci Domu dětí a mládeže v Liberci a aby jsme se tam byli nějakým způsobem schopni zaregistrovat. Za 3 dny mi přišla odpověď o tom, že nám blahopřejí k prvnímu dětskému evropskému cashflow klubu, protože v mezičase, asi o 2 dny před námi, byl založen v Americe. Člověkem, kterého znám, který nic nezaložil, ale to zase věc je úplně jiná. Takže to byl první evropský dětský cashflow klub. A jak šel čas, tak ty děti mi trošku stárly. Začali jsme s těmi 9-10letými v rámci odpolední aktivity a najednou tam začali přicházet dospělí, dospělejší, seniori. A když už nejstaršímu dítěti bylo 67 a nejmladšímu asi 17, tak jsem usoudil, že to chci udělat trošku jinak a že to názvosloví dětský cashflow klub není úplně to pravé. Každopádně cashflow klub už byl, tak jsme ho jenom přesunuli. Odešli jsme právě z Domu dětí a mládeže. A ten důvod byl ten, že ačkoliv, tuším, že tenkrát nejmladšímu účastníkovi bylo 17, tak po mně se chtělo, abych splňoval všechny ty podmínky práce s dětmi do 12 let. To, když jsem říkal své nejstarší účastnici, tak jsem mu trochu smála, nechápu. Bylo jí těch 67. A postupně vznikaly další cashflow kluby. A bohužel, jak ten první byl pojmenovaný, nebo jsem si pojmenoval já tehdy, abych ho odlišil, tak ty ostatní to postupně přebírali. A já poslední 2 roky řešil, co s tím. Už jsem to tak nějak vyřešil, tak to vám představím za chvíli. K dnešnímu dni se nám ten cashflow klub trochu rozrostl. Je asi ve 14 městech v České republice. A čím se tyhle naše kluby liší? Od, neříkám, že všech, ale většiny jiných. Pravidlo číslo 1. Zákaz prodeje čehokoliv. Ten cashflow klub je o vzdělávání. O hře, o tom, abychom sami sebe dokázali posunout, řekněme, v té finanční gramotnosti nebo celkově v podnikání. A ty hry jsou částečně moderované. Záleží na tom, kdo tu hru vede, kdo tam je tím moderátorem. Pokud jsou to hry, kde jsem já, tak se snažím vést tak, abych dostal účastníky mimo jejich komfortní zónu. A nebojte se, jsem v tom fakt dobrý. To vám můžu potvrdit někteří z vás, kteří to zažili. Možná i kluci z cesty úspěšných. Vystoupení z komfortní zóny. To je přesně důvod, proč jít na cashflow klub. Protože kde jinde já si můžu zadarmo vyzkoušet to, jak reaguju v určitých situacích. Jestli to bude pro mě dobře nebo špatně. Jestli budu mít tu papírovou ztrátu nebo ne. Jaká zareaguju v dané situaci. Tady je to zdarma, je to levné. Je to levnější než v tom reálu. No a úprava pravidel dle potřeb. A ty pravidla neupravuju tak, abych vyhrával. Ty pravidla upravujeme tak, aby byly vždycky zaměřeny na něco. Nevím, čemu se smějete. Může to být třeba na časový pres, to znamená nutnost umět se rychle rozhodnout. To je jedno, jestli dobře nebo špatně. Ale pilujeme třeba to rychlé rozhodnutí. Nebo naopak, stalo se vám někdy, kdo z vás tu hru zná, mimochodem ruku nahoru? Všichni super. Víte, jaké tam jsou kartičky v té hře? Znáte je? Všichni. Já ne. Ne všechny. Já je neznám do dneška. Protože se může stát, že třeba ten balíček takhle leží na stole a vy si děláte čárky, že těch akcí tam musí projít 8 kartiček. A najednou přijde někdo, většinou mi bývá podobný, takhle vezme půl balíčku a odnese ho. A vůbec neví, co v tom balíčku je. A zažil jsem účastníky, pro který to bylo podobné, jako kdybych je vzal takhle lopatou. Protože najednou ty statistiky, které si dělali, byly k ničemu. Najednou se museli opravdu v uvozovkách poprat s tím trhem. Takže proto úprava pravidel dle potřeb. Hrajeme i další hry. Ať už to je finanční svoboda, ekonomika nebo jiné, které se snaží rozvíjet finanční gramotnost. Je to o tom, abychom si vyzkoušeli vždycky nějakou situaci. Já jsem tady vybral 3 reference, protože já rád sbírám reference. Jak z přednášek, tak i z těch her. Pro mě je to perfektní zpětná vazba a upravu podle toho, ať už další hry, tak i další přednášky. Čím si nenápadně říkám i o reference od vás. Prosím, pokud se vám bude přednáška líbit, nahoře e-mail, budu vděčný za jakoukoliv referenci. Pozitivní, i tu méně pozitivní, i anonymy, které podepíšete. Vybral jsem 3 reference, 3 naprosto odlišných lidí. Honza Berka je člověk, který 2 roky vedl cashflow klub na kolejích Technické univerzity. Jeho reference mě naprosto nadchla, protože když mi řekl, že u nás hrál 2krát a dalo mu to víc než ty 2 roky, kdy tu hru hráli společně na kolejích,
tak to jsem věděl, že to je správná cesta. A Lukáš Oplakal, dneska můj kamarád už, majitel internetové marketingové agentury, po hře přišel na to, že cash flow je důležité i v osobním životě. To je super. Člověk, který úspěšně řídí firmu, není to paráda. A Marek Votava, dneska už také můj kamarád. A všimněte si, vybírám reference pouze kamarádů, ale to je lepší. A to je člověk, který se věnuje realitnímu trhu tady v Praze. Nemovitost pod 50 milionů ho nezajímá. A ten mi dal kdysi úplně úžasnou referenci. Když jsme hráli a bylo nás nějakých 8 u stolu plus minus, on se nějakým způsobem dostal k penězům, měl nějakých 60-70 tisíc, ostatní měli kolem těch 10-12 a najednou, nevím, jak se to stalo, a mně přišlo asi 600. Stane se. Nebylo to úpravou pravidel. A teď on chtěl něco koupit. A teď to počítal, aby mu to vycházelo, aby to pro něj splňovalo to, co potřebuje. Dražili jsme karty. On spočítal, hodil nabídku. Tak jsem jí přebil. Tak počítal znova. Hodil nabídku. Tak jsem jí přebil znova. Když už se začínal potit, počítal déle a reagoval pomaleji, tak jsem mu to taky přebil. A on mi po té hře řekl, konečně chápu něco, co se děje v tom mém biznise. Rozdíl mezi globálním a lokálním hráčem na trhu. Já můžu být největší nemovitostní investor tady v Praze. Já teda ne, ale třeba tady Honza. Ale když přijde nějaký zahraniční nemovitostní fond, který má 100krát, 1000krát větší kapitál než já a řekne, tuhle nemovitost chci, tak se můžu stavět na zadní nebo na hlavu a neudělám s tím nic. Takže i takovéhle věci se můžete dozvědět na cashflow hrách. No a teď ono zmíněné překvapení, které už není překvapením, protože kluci to prozradili. Za 14 dní převedeme náš pražský cashflow klub, spojíme společně s klubem Cesty úspěšných. A v podstatě tady na VŠE, v prostorách, které budou oznámeny, taky sám ještě nevím, budeme hrát jednou za 14 dní. Co vám můžu slíbit, tak budu se tady snažit být co nejčastěji. A co vám můžu slíbit, pokud budeme hrát u jednoho stolu, tak na to nezapomenete. Máte se na co těšit. Já taky. A tímto vás, no nevím, jestli úplně všechny, když vidím ten počet, ale tímto vás zvu na 11.3. od 18 hodin. Děkuju. Od 18 hodin někde tady, a ti z nás, co to najdou, tak budeme hrát cashflow. No a v cashflow klubech obecně, v České republice, v těch našich, je tady ještě jedna změna. Tak, znáte tohle sympatiáka? Pardon, znáte tohle sympatiáka? Není to Kletí Petra. To je ten člověk, kterému vadilo, že ty kluby po republice se jmenují po něm. Mně už to přišlo, jak bych si stavil pomník, takový mauzoleum. A to jsem opravdu nechtěl a přemýšlel jsem, jak to vyřešit. A vyřešil jsem to takhle. Objevila se jedna sympatianda. Znáte někdo z vás? Ruku nahoru, super, děkuju. Tak pro ty z vás, co neznáte, to je Barborka. 9letá Barborka Sislová. A Barborka napsala deník. Ten deník je o ní a její rodině. To znamená o tom, jak oni doma zachází s penězi. Ten deník vypadá takhle. Ta knížka je dneska už prakticky nesehnatelná. A proto jsem se spojil s autorem a snažíme se udělat druhé vydání lehce upravené. Ta knížka je prioritně napsaná pro děti 9-10 let, tak aby pochopili, co je cashflow, aby pochopili, jakým způsobem zacházet s penězi, proč chodí maminka a tatínek do práce, proč si nemůžou koupit všechno, co vidí, proč tu hračku nedostanu za projetí plastovou kartičkou, ale je zatím něco jiného. A my jsme si dali takový závazek, který kdybych nezveřejnil, tak se nestane. Proto do konce roku 2015 bychom chtěli udělat upravené vydání. Pevně věřím, že se nám to povede. A pokud se to povede, tak by měly následovat další díly zaměřené přesně na rodinku. To znamená, vpravo dole vidíte bráchu, to je takový typický podnikatel, poměrně v pohodě. Nahoře dědeček investor, maminka účetní, tatínek pracuje v bance, babička už se ani nepamatuju, vypadá to, že když dědeček investor, tak babička na zahrádce. No a ta změna je v tom, že v následujících měsících bychom chtěli všechny naše kluby přejmenovat na Cashflow kluby Barborky Sislové a spojit to právě s tímhle projektem finanční gramotnosti, který mi přišel naprosto geniální. Takže to je otázka dalších několika měsíců, co jsme si naplánovali.
Poslední téma, u které se dneska pozastavím jenom krátce, protože čas nám poměrně ubíhá a můj hlas drží, což je dobře, ale už to není úplně, jak to bývalo za mlada. Je pasivní příjem. Protože pro většinu lidí je pasivní příjem, jsou to peníze. A já se na to dívám trošku jinak. Pro mě to je určitý stav mysli, určitý, řekněme, styl života. To znamená, mě baví přetvářet ty aktiva nebo ty peníze, ty zdroje na něco, co ponese další zdroje. To znamená tvořit ta aktiva, která ponesou další pasivní příjem. Proč? Protože ten mi dává stabilitu. Ten mi dává onu finanční svobodu, protože není závislý na mě, není závislý na mojí činnosti. Na 99%. On 100% pasivní příjem asi nikdy neobjevíte. Ale takový ten příjem, kde jednou něco udělám a pokud to třeba jenom udržu, typu koupím nájemní dům, nájemník mi platí, to je pasivní příjem. Nájemník mi neplatí, ale chce, aby mi platil, to je hodně aktivní příjem. Ale většinu času by měl být pasivní, když dobře vyberu nájemníka. Tak je málo závislý na mojí činnosti, nebere mi čas. A ta tvorba, řekněme, penězonosičů, mimochodem to je pojem právě z té knížky o Barborce, se potom může stát přesně takovou tou součástí života, takovým tím životním stylem. Já bych téma pasivních příjmů nechal na některou z dalších přednášek, protože to téma je poměrně široké a zaslouží si výrazně větší časový prostor, než mu tady dneska můžeme dát. A ukončil bych tu přednáškovou část. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám alespoň část líbila a budu se těšit alespoň s některými z vás na cashflow klubech tady na Vysoké škole ekonomické anebo kdekoliv jinde po republice. Díky.